Hledáte příjemné a kvalitní ubytování přímo v centru města Ústí nad Labem? Pak je Interhotel Bohemia tou nejlepší volbou. Hotel s ojedinělým výhledem na dominanty města je vhodným místem pobytu jak pro jednotlivce, tak i pro větší skupiny turistů. K dispozici je celkem 130 pokojů a 3 apartmá. Součástí hotelu je restaurace s českou i mezinárodní kuchyní, dále 2 salonky, kasino a prostorné parkoviště pro auta i autobusy. Kvalitní služby za rozumnou cenu. To je Interhotel Bohemia akciová společnost.